tak lidi, a teď momentálně to začíná. Když se podíváte, tak nic v ruce nedržíme. Nikde nic, zkus ještě rozsvítit na druhou stranu. Čau, já jsem jmenuji Fizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, v dnešním videu bych chtěl společně s Domčou udělat takový výbravný video. Rozhodli jsme se totiž vydat do nejděsivějšího hotelu u nás v České republice. Četl jsem pár for na internetu a psali tam, že v tomhletom hotelu vyloženě straší, že už se tam setkali s různýma paranormálníma jevama, dokonce tam zahlídli nějakou postavu, která byla dožlutá, takže nás nenapadlo s Domčou nic jiného, než se do tohoto hotelu vypravit a navštívit ho. Každopádně ten hotel nenajdete na žádném bookingu, má bohužel svoje vlastní stránky, kde se to dá objednat, takže jsme na to číslo zavolali a domluvili jsme si s paní na dnešní večer, takže lidi, za chvíli vyrážíme. Každopádně koupili jsme i různé vymoženosti, máme tady například elektrický přístroj, který by měl měřit paranormální jevy a tak dál, takže lidi, vybavený si myslím, že jsme celkem dost. Takže lidi, já to asi nebudu okecávat a můžeme rovnou vyrazit. Tak lidi, můžete se podívat, už jsme na cestě a momentálně docela venku prší, to je to docela síla, takže lidi, jsem zvědavý, jak to bude vypadat, až tam přijedeme. Lidi, cesta tam trvá přibližně hodinku, takže asi ještě hodně dlouho pojedeme. Každopádně jsem fakt zvědavý, jak to tam bude vypadat a myslím si, že i Domča, takže lidi, jestli máte rádi děsivý horory, tak myslím si, že my dneska tam něco určitě zažijeme. No, Fizi, moc se mi tam nechce, jako moc rád horory nemám, spíš se jich bojím. Tak Domčo, snad to bude dobrý. Tak lidi, měli bychom jít někde poblíž, podle mapy by se to mělo nacházet 100 metrů od nás, což teda upřímně nevím. Ale Domčo, hele, není to tady to vedle nás? Koukni, to je ono lidi. Tak lidi, už stojíme na místě přímo před tím hotelem a jako upřímně ani jednomu z nás se tam nechce. No jako ve dne bych se nebál, Fizi, ale v noci to fakt jako, to se bojím. Hodně já se taky, bojím. Domčo, ani nevíš, jak já se bojím, ale můžeme jít na to asi. Jdem na to. Lidi, můžete se podívat, jak to tady vypadá. No děsivě. Wow, to je hustý, ale my jdeme tamhle. Vypadá to fakt divně a jako fakt strašidelně tady. A nechápu, co tady dělá, vůbec nejde auto, jak mohlo zaparkovat. Hele, to taky nechápu, ale asi můžeme jít dál. Takže Domčo, otevřeš? Jdem na to. Tak pojďme na to. Lidi, jak se můžete podívat, tak už mám u sebe klíčky, které nám dala paní domácí. Hned potom, co jsme vešli za tu bránu, tak nás potkala a bavili jsme se s ní, s tím, že jsme jí dokonce i tu noc zaplatili. Není to tady tak drahý, což se nedivím, ale každopádně ta paní říkala, že tady s manželem žije nějakých 30 let a za tu dobu, co tady je, tak se s ničím paranormálním nesetkala. Takže lidi, zajímalo by mě, jestli se to děje buď jenom hostům, a nebo jestli to je prostě nesmysl, ale každopádně dneska to rozhodně uvidíte. Lidi, právě teďkon u sebe máme měřič paranormálních jevů a když to někam naměříme, tak uvidíme, jestli to je paranormální anebo ne, že jo. Tak to tady prozkoumáme, Domčo? Prozkoumáme, ale zatím vidím, že to je zelený, ale před chvilkou to blikalo i na červený. Každopádně lidi, můžete se podívat, tady je naše místnost, ve které spíme. Máme tady dvě už uslané postele, moje a Domčovo, s tím, že je tady ještě třetí, ale na těch spát nebudeme. Ale i tak se tady docela bojíme. Ale jako možná se tu třeba něco zjeví paranormálního, až stanem ráno. No tak ráno už je světlo, což by bylo lepší, ale každopádně. No, i tak bych se toho lekl. No, což to já taky. Můžete se mrknout, jsou tady některé zvláštní obrazy, které jsou tak jako zvláštně do těch rámů vsazený. Ale je tady ještě víc takovýchhle podivných obrazů. Lidi, jak jste si možná všimli, tak tady v tom apartmánu nikde nejsou koupelny, což znamená, že koupelny jsou tady společný a ta paní, který nám ukazovala, tak opravdu moc hezky nevypadají, takže jako já nevím, Domčo, upřímně, mě se moc na záchod nechce. No mě taky ne, já se hrozně bojím. Ani chtít nebude, takže lidi, zkusím to tady přečkat dnešní noc. Tak
pak lidi a teď momentálně to začíná. Když se podíváte, tak nic v ruce nedržíme, nijak to neovlivňujeme, Domča nic nemačká. Stojím na místě prostě lidi a najednou jsme něco objevili, vůbec nevíme co. Přesně tak. Něco tady bliká. Lidi, teďkon fakt vážně, smrtelně vážně. Přišli jsme sem a ten měřič začal blikat. Totálně bliká, Domča tady chodí a občas mu prostě problikává, když jde z místnosti do místnosti. Sami upřímně řekněte, jestli vám tohle přijde normální nebo ne. A nijak to neovlivňujeme, přísahám, že to nijak neovlivňujeme, takže lidi, opravdu, já nevím, co si o tomhle místě mám myslet. Lidi, můžete vidět, že teďkon to momentálně bliká. A už zase. A nikdo nic nedělá. Kamo, ale najednou prostě hodnota 4, chápeš to? Lidi, tohle z toho mi přijde docela síla. No, a nic, a už zase nic. Lidi, jak se podívat ven, jak to tam vypadá. Ale jako celkově se bojím, že se mi přiletí někdo. Tak pojď. Celkově jako. Rozsvít tu baterku, hele. Lidi, když se mrknete, tak je tam nějaká bouda, ve které asi nic není a kolem nás je všude les. Abyste měli představu. Aha, teď se nesla baterka. Každopádně lidi, nevím, jestli jste to slyšeli, ale venku pořád slušně prší a občas jsou tam i blesky. Ale spát se mi tu fakt nechce. Lidi, upřímně si myslím, že by byla opravdu škoda, kdyby jsme teďko nasedli do auta a odjeli pryč někam na jiný místo, protože když už jsme tady, tak to tady aspoň totálně prozkoumáme. Každopádně myslím si, že jsme celkem dost odvážní. Možná vám to nepřijde, ale zkuste se někdo vypravit na fakt děsivý místo, který má takovouhle pověst. Každopádně, pokud byste chtěli i další videa, kde si vydáme na takovýhle děsivý místa, tak rozhodně můžete jít dolů, klikejte na tlačítko lajku a pojďme tady dát třeba takových 30 000 pro další takovýhle podobný video. Lidi, právě teďko si lehám do postele a půjdem oba dva spát i s Fizim a dáme kameru na stůl, necháme tam záznam a kdyby se v noci něco dělo, tak všechno uvidíte vy. Tomče, zkusíme se podívat tady, k dveřím. Je tam někdo? Není, ale lidi, bylo to jak brzání. Buď jako dveří, nebo jestli někdo jde nějaký kroky. Fakt přímě ne úplně hezký zvuk. Pojďme otevřít okno a podívat se ven. Tomče, rozsvítíš tam? Jo, to se bude fungovat. To jo, lidi, tady nikdo není. Nikde nic, zkus ještě rozsvítit na druhou stranu. Kámo, tam někdo stojí! Já prosím, končím. Pojď se tam podívat ještě jednou, prosím. Nebudu. Jo, pojď se tam podívat. Tak třeba to někdo není, já nevím, třeba... Ej, ale a už to tam není. Teď tam nic není. Lidi, tam stála nějaká žlutá postava. Domčo, ale teď mám fakt strach. Upřímně, lidi, mám fakt totální strach, takže já si myslím, že asi nejlepší bude se zbalit a někam odjet. Domčo, jdeme to zabalit. Jdeme to zabalit a jdem klíček. Já tady nechci bejt, já fakt... A teď se to může objevit ještě někde na schodech. Jasně, no, právě. Lidi, jestli teď pojedeme autem, já se bojím, že to bude za náma, nebo nás to bude pro nás sledovat. A bojím se, furt se tam musím dívat. Tam je ta paní. Vízíme. Domčo, jdeme do auta. Rychlo. Tak lidi, auto tady máme, super. Tak pojď. Domčo, vyjíždíme. Lidi, startuju. Tak, ještě aspoň, že to startuje. Tak jo lidi, dneska už jsme asi úplně na konci, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko lajku a pojďme tady na takových 30 000 pro další takovýhle podobný děsivý video. Každopádně, pokud jste ještě neklikli na tlačítko odběru a zvonečku, tak taky můžete. Tak jo, mějte se hezky a u nějakého dalšího videa zase, čau! Chceš ovšem vědět dřív než ostatní? No tak to koukni do popisku na můj Instagram, klikni na tlačítko sledovat a už nic ti neunikne. A hned potom nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať se uvidíme hned zítra. Měj se hezky, čau!